naší mužstva je Pozbíš Radán, trenérem je Polák. Hačuj, ty brze, ještě znovu, ty vole, a ještě. Centr hotovo. Ty, ježemarie, teď, a ještě ne. Nahoru to dej, ty. Ty tam ani nebudou spát nic. Nebudou. Ty prdel, ty špatný, ježíš, je tam. Ještě teď. Dobrý je to, Rýko. A už je tady. Jo. A už máme. Jo, já to tak zapálím.